Kapitola 9: Prázdný kruh, cvičení 2. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Tentokrát budeme počítat dlouhé příklady na odčítání. Matý se kradí autobusy. Dobře, autobus tady není nakreslený. Ještě se vrátím ke kolečkám. 9, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Na první zastávce. Bez čtyř. Čtyři vystoupili bez jednoho, bez dvou, bez tří, bez čtyř. Devět, bez čtyř rovná se pět. Autobus zavírá dveře, odjíždí a je zde pět cestujících. Na další zastávce ještě jeden cestující vystoupil, zavřeli se dveře, pět bez jedné rovná se čtyři. Takže s mezivýsledkem to dokážeme takhle krásně vypočítat, ale my bychom to mohli zkusit i pomocí číselné osy. Takže dlouhá číselná osa 0, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9. Tak, první příklad 7, takže začínám tady. Mínus 2, bez dvou. Tak, se vracím. Bez jedné, bez dvou, takže to je 5. A ještě bez 3. Bez jedné, bez dvou, bez 3. A výsledek je tady. 7, bez dvou rovná se 5, bez 3 rovná se 2. De to i pomocí číselné osy, takže to zkusíme ještě jednou, 9 bez 6, takže teď to tady mám trochu počmárané, tak to zkusím přesto tady. 9 bez 6, bez 1, bez 2, bez 3, bez 4, bez 5, bez 6 rovná se 3, bez 2, bez 1, bez, bez 2 rovná se 1, ale úplně nejlepší v hlavě. 8 bez 3 rovná se 5, bez 4 rovná se 1. 5 bez 1 rovná se 4, bez 1 rovná se 3. Vy to jistě již takhle rychle počítat také dokážete.